mnou do důstojního svého jména. Jste se úplně zvláznili, pánové. Jan Stipudek dnes ještě nemá výpověď. Zatímco Jiří už si na ní připíjí. Nyní vám zahráme píseň, která je, nebojím se to říct, vlastně docela silně inspirovala. Nebudu vám nic říkat. Bez potlesku a čím tělo mé dnes v noci zahří. Setkám z kouních tradic, setkám se s těmi, co jí víc a dvou.